anh nhớ ăn uống đầy đủ để có sức làm việc. Đừng quên đấy nhá. Em bảo quên gì cơ, quên ăn hàng quên làm. Hai. À, mà em nghe kể tháng 11 này là tháng rất hợp tuổi với anh nhá. Rất là may mắn, tài lộc dồi dào đấy. Cứ tưởng là em không tin vào những thứ mê tín này chứ. Ra, đưa con về Việt Nam để nhớ ông bà chăm thế này cũng là việc bất đắc dĩ thôi. Nền kinh tế của mình đã không ổn, thế nên trong lúc em không có ở đây, anh phải nhớ hết sức cẩn thận trong chuyện tiền nong đấy nhá. Mọi thứ phụ thuộc vào anh hết. Mà thôi, anh về quán đi. Dobrý, šéfe. Dobrý. Tak vám vezu tu hrací nádheru. Ha? Pan Tung? Jo. Ahoj. Hele, máš vozík? Rudl, jo? Jo. V pohodě, já to zvládnu sám. U nás v baráku máme taky takovýho Tunga. Ale bez rodiny ještě. Nikdy jsem ho ještě s nikým neviděl bejt. Občas jde od něho pěkný rambajs. To jsou ty vaše zvyky, že jo? Když se nechal otevřený dveře a vanul se od něho takovej smrad. No, kouf bílej šel, no. Že nějaký svatý nebo co? Tady jsem musím. Jo. Proto to musí furt zapalovat. A vytrat. Ale se prej musí, no. Tak. Dobrý, díky. Takže, tady to je, jo, tady jsou k tomu papíry, budu si jezdit každý 2 týdny zkontrolovat, jak to jde. Nám se to sice ukazuje ve firmě na počítači, ale člověk nikdy neví. No a na konci měsíce to sečteme, podtrhneme, ty nám zaplatíš naši část a to, co zbyde, je tvoje. Taky. Tak tu budou chlapi hrát, že jo? Jo. Tady jsou ještě klíče, kdyby se tam zasekly nějaký prachy nebo švestky. Občas to blbne. Už má na to věk. Ale v žádném případě nic z toho nevyndavej. Okamžitě volat, kdyby něco, jo? A za já dostat moje peníze. Co? Peníze. A proto sem budu jezdit každý 2 týdny. Jak jsem říkal, budou chodit faktury. Na konci to spočteme a firma se vyrovná. Takhle je to teď, nově teď konc, no. Hele, ty peníze, co tam jsou, nejsou tvoje. Ještě. Jsou firmy. Jenom to, co budeš mít navíc. Rozumíš?
A funguje to úplně jednoduše. Podívej. A víš co? Tuhle si nech. Je úplně nová. Pro štěstí. Tak jsem tady. Měl jsi dobrý kšeft, koukám. Dobrá akce. Hozně lidí včera hrálo. Kde se hrálo, co? Mašinka jela na plný pecky. Přijel jsem si pro limit. Už to máš více jak 300 tisíc, víš to? Jo, tak včera tady zákazní hodně. Tak. Hodně lidí má. Vyndám si teď přebytek a zase půjdu. Nerozumím. Tvoje peníze dostaneš na konci měsíce, jo? Neboj, pojď, ukážu ti to. Takhle se to musí tady polechtat.
jsem ti dal ty klíče. Na život to vždycky vypadá líp. Na počítači jsou to čísla, ale tady... Tady je to doopravdy. Vezmu si, co patří firmě. A nechám ti tam základ, jo? A na konci měsíce ti přijde faktura. Jo? Člověče, dej se do kutu. Něco se ti vrátí. Tak zase příště. Tumbu. My víme, že tam jsi. Otevři. Spolu to nějak vyřešíme. Rồi. Rất rồi.